Při procházce jsme v lese narazili na jeden z druhů, má ty peprn. Poznáte jí, ona je spousty druhů, jsou s hladkýma lupínkama, chlupatýma lupínkama, světlýma, tmavýma, velký, malý, ale má takovýhle podobný lupena a charakteristickou chuť nebo charakteristickou vůni. Když promnete, tak potom jdeme. Takhle ucítíte mátu. A když strčíte do pusy, tak to chutná jako máta. Taky chceš? Tak ne, ochutnej. No. Takže dobrá, právě na takovýto žvýkání chutná výborně a na čaj, na uklidnění žaludku vynikající. Čerstvá se dá najít bez problémů. A můžete si ji i natrhat, nasušit, dělat nějaký limonády anebo dobrý čaj. Takže to je máta peprná, nebo já tomu říkám máta peprná, ale oni je víc druhů a přesně ty názvy si nepamatuju, ale je to máta. Prostě máta jako máta.